Tohle je Kránč, já jsem Čestmír Strakatý a dnes je tu se mnou Jaroslav Beck, hudební skladatel, investor, spoluzakladatel studia Beat Games. Vítám tě, ahoj. Ahoj, ahoj. Máš hezký tričko. Uh, ty taky, děkuji. moc. Uh, co teď z toho si vlastně nejvíc? Jsi ještě hudební skladatel, nebo už investor, nebo startupista, nebo rentier možná? Um... No, o tom jsem úplně nepřemýšlel, ale myslím, že všechno, všechno z toho a zároveň nic. <laughs> Takže já, si, já teď jsem v takové fázi, kdy a, začínám proskoumávat úplně nový teritoria a to je na tom asi zajímavé. No. Do Beat Games si vstupoval vlastně jako skladatel, že jo? V té mm -hmm. době, kdy a, to ještě pořádně ani nešlo nahoru, mm -hmm. a, pak jste velmi rychle prodali Beat Games. A, po vydání Beat fenomenálním úspěchu Beat Saberu, uh, Metě, mm -hmm. Okulusu. Uh, to, že jsi vlastně dělal trailery a to, že s nějakým způsobem ta hudba tě tvarovala, uh, pomohlo ti to nějak jako pochopit ten průmysl? Um, no určitě. To mi pomohlo dost a uh, každopádně myslím si, že hudba je pořád takový ten fundamental jako mě. Uh, Mně se strašně líbilo, když si když jsme se dívali na ano, šéfe od Paul Reicha, což je takový hezký mustek, tak on tam říká, že když vlastně prochází nějakým jako obdobím, když se mu prostě něco nedaří, nebo prostě něco je špatně, takže se vždycky vrátí k té plotně. Jasně. A já jsem si říkal, jako, cože, co, jako vlastně jsem vůbec nechápal, o čem mluví. Já teda nejsem v období, kde by se mi nedařilo, ale úplně začínám chápat to, že že mi vlastně dělá strašně dobře, že vždycky, když se vrátím k tomu počítači a začnu si skládat, že vlastně ty víš, kde vždycky je to tvý místo hmm. a pak od toho se můžeš dostat dál jako k čemukoliv a používat ty znalosti, které si nabyl díky, díky, tomu. Takže vlastně uh, mě začíná hodně bavit proskoumávat všechny možné oblasti a vlastně se učit, Já jsem furt taková jako houba a to, co jsem se naučil díky hudbě, tak teď můžu uplatnit úplně ve všech oblastech, o kterých jsem ani jako nemyslel, že vůbec se do nich vydám, no. A co je to, co, co se naučil v té hudbě teda, co teď upratňuješ? Uh, já si myslím, že jsem začal chápat takovou esenci toho, jak funguje entertainment, a vlastně, uh, jak vlastně funguje... Čili to je vlastně ta moje původní otázka, že jo, trošku. No, přesně tak. A, mm. a to se, to určitě bylo docela použitelné v, v Beat a mm. s tím, že my jsme pak spoustu hudebních kolaborací a vlastně vymýšleli jsme, jaký artisti budou součástí té hry. A teď vlastně se to aplikuje úplně na všechno, co dělám a vlastně uh, i při investování mi to docela pomáhá zjišťovat vlastně, co bude další věc, uh, protože... Další velká věc. Další velká věc, anebo vlastně, co, co může lidi bavit, budoucnost, mm. co může lidi bavit za 10 let, za 20. Mm. A vlastně je to, je to, jako zajímavý používat tenhle ten mindset na všechny věci, které zdánlivě s tím entertainmentem nesouvisí a právě proto jako mě to nutí je proskoumávat, protože nevím úplně, kolik moc lidí aplikuje tenhle ten mindset na oblasti, které vlastně s tím entertainmentem vůbec nesouvisí. Takže podle toho se třeba rozhoduješ i do čeho budeš investovat v rámci těch startupů? No, jako myslím si, že to není úplně ten hlavní faktor, ale určitě to v tom hraje roli, no, protože mě ho zajímá a to, co jako bude další věc a, a jestli vůbec já můžu nějakým způsobem uh, participovat na tom, že bych jako pomohl tu další věc nějakým způsobem shapeovat nebo vlastně mm. jestli vůbec jako já budu nějakým způsobem užitečný v té další věci. Takže vlastně proto já si dělám takový jako research, kde, uh, kde vlastně můžu pomoct. Protože zase myslím, že to je takový jako základ lidského bytí, proč tu vlastně jako jsme, tak jako, aby jsme mohli pomoct. No. To jsme se dostali hodně dýb na začátek teda <laughs> a a, a se ještě vrátíme. Já se no musím vrátit k tomu co si řekl, že ty si vlastně díky tomu, díky té hudbě a díky té své zkušenosti si nějak jako pochopil jak funguje zábavní průmysl. Mm -hmm. A jak teda funguje? Nebo co je to? A to? To nemá jako to nemá jednoduchou odpověď, že jo. Mm -hmm. já bych se tě zeptal jak dělat podcasty a řekni mi jedno slovo jak dělat podcasty, tak dobře, ale jako jak. A, já si myslím, že je důležité ty věci dělat jako pořádně, nejlíp jak dokážeš hmm. a tak, aby primárně bavili tebe. A teď už je jako otázka, jestli ten můj vkus je vkus, který třeba má většina lidí nebo ne. A právě si myslím, že já mám takovou jako výhodu v tom, že je dost pravděpodobné, že to, co se líbí většině lidí, tak se líbí i mně a tudíž já to můžu jako reverse inženýrovat, že když jako hmm. uh, bych chtěl něco vytvořit, co se fakt jako líbí mně a sám by jsem to chtěl používat, tak si myslím, že je nějaká procentuální šance, která je třeba větší než 50%, že se to může líbit jako mainstreamu. Takže, ale taky nemusí, to je prostě jako otázka. Takže to je, ta nejdůležitější věc je, že já sám musím tu věc jako mít rád, nebo se mm -hmm. mi musí líbit a udělat jiný líp, jak dokážu a pak prostě se může stát cokoliv. Hmm. pokud nemáš menšinový vkus nebo nějaký jako nýž vkus a neděláš to pro sebe. Což na tom není špatně, jo, zas právě, to že. To není, na... ale pak to není pro ten mainstream, že jo. Tak zase jsou lidi, kteří určitě nechtějí tvořit pro mainstream, že jo, a není hmm. na tom vůbec nic špatného, ale já právě už jsem to musel přijmout, že i když mi přišlo strašně cool se pohybovat v nějakých indie prostředích a to, hmm. A vlastně ty lidi mě úplně fascinují v dobrým, dobrým slova smyslu, tak já jsem zjistil, že nejsem ten člověk, takže, takže musím přijít, přijmout to, co, je, co to jsem. Uh, a nejsi ten člověk kvůli tomu, že tam nejsou ty dosahy, nejsou tam ty, uh, ty peníze, a to je, jako, ne, na tom není špatného, že to není, není úplně pejorativní. Uh, pro mě peníze fakt nemají, uh, já už jsem o tom mluvil hodněkrát, ale jakože peníze pro mě není fakt faktor. A uh, uh, pro mě je důležitý to, abych já s tím byl nějak jako v pohodě a pak všechno ostatní už se kolem to Ale víš, jak to je? Člověkovi, který má peníze, se vždycky lehce říká, že pro ně nejsou peníze faktor. To jo, no, ale já jsem tohle říkal ještě, když jsem peníze neměl. <laughs> takže... <Jsi konsistentní>, <laughs> takže... jsem konzistentní aspoň. Takže jsem konzistentní, no. Uh, jako a, uh, uh... A máš 100% pravdu, takže jako cokoliv teď řeknu, už jako není asi, není jako, nebude mít úplně takovou váhu, co se týče peněz, ale a, já si myslím, že už není asi, jako, že těch videí o, o, lidech, co mluví právě jako o nějakým bohatství nebo o těchto věcech, že asi je jasný, že za peníze si štěstí úplně jako nekoupíš a a, a, a je taky dost zjevný, že lidi, kteří se o to pokoušeli, tak nedopadli úplně dobře, mm. a, tak a, myslím si, že asi nebudu úplně nějaká výjimka, která by vymýšlela nějaký nový teorie. Prostě pro mě prostředky jsou čistě k tomu, abych mohl já tvořit věci. Mm. A, spíš takové, já, já to vnímám jako takové a taková jako energie nebo power prostě k tomu, aby ty jsi mohl jako budovat další věci, které snad budou užitečné jako dalším lidem a, hmm. a k tomu jsou peníze super, protože bez nich, bez nich to nejde. Takže to je asi tak jako celý no. hmm. a Jaká vlastně byla tvoje role v Pete Games? A... Tak ze začátku jsem měl složit soundtrack, pak uh, jsem pomáhal to, aby, já jsem taky akcelerátor, takže já jsem pomáhal klukům vlastně, aby jsme rozjeli firmu jako takovou, co se zjistilo, nebo jsme si řekli, že to asi nebude jen o tom, že složím 10 songů do soundtracku, a potom vlastně jsme všichni tři už uh, spolupracovali na tom, aby jsme jako vytvořili firmu a vytvořili herní studio. Mm. No a pak, když vlastně se z bícejbrů st stal servis ve smyslu, že jsme museli jako pořád vydávat uh, music packy nebo jako další balíčky té hudby, tak už jsme vlastně potřebovali k tomu lidi, kteří nám budou pomáhat pořád jako odbavovat content a, a vyrábět vlastně nové environmenty. No a pak už já jsem vlastně řešil celý ten, celý ten, proces, kdy jsme vybírali ty artisty, který tam budou, řešil jsem ty díly s těma artistama a pak vlastně, když bylo jasné, že ani to jako nemáme šanci zvládnout, jak to rychle roste, tak jsme začali řešit ten partnership s Metu. Hmm. A tvoje silná stránka v rámci tohohle všeho bylo... <laughs> to se musí zeptat někomu jinému. <laughs> Nevíš. Hele, uh... Nevím, já si nemyslím, že mám zase jako nějakou super silnou stránku v tomhle. Akorát mě bavilo, co jsem dělal. No, to je, to, to jsem tak to jen... je možná ten základ. Čo? No, dělal jsem to, se dělal k tomu to dělal pro sebe. Dělal jsem to pro sebe a hlavně si myslím, že ten tým se sešel tak skvěle, že každý ten člověk v tom týmu, nebo minimálně my tři, jako Foundry, tak že to bylo fakt rigidní, že, jako, že si snad nemyslím, že byl jeden moment, kdyby jsme řešili, co bysme měli vydat pro to, aby jsme vydělali hmm. víc peněz. Jakože si fakt myslím, že ani jednou tahle ta diskuze prostě ani, ani, jako pocitovně nevznikla, nebo nikdo o tom takhle prostě nepřemýšlel. A když o těch věcech přemýšlíš, takže jak udělat tu hru nejlíp, aby prostě byla prostě nejlepší a jak, jaký artisty mít v té hře, aby to bylo nejlíp pro tu hru, tak pak to má asi nějaký pozitivní impact na, na, tu hru jako takovou. Ale já si nemyslím, že tohle je nějaká superpower, nebo že hmm. na to musíš mít nějaký talent. Prostě právě proto si myslím, že každý může tvořit skvělé věci, lívěci akorát musíš fakt jako čistě chtít, aby ta věc byla dobrá. Myslíš, že každý? No, asi ano. To jestli máš hlavu, tak asi, asi jo. <laughs> Hmm. Um, no to se, nejsem taky stejný, když říkáš, že to bylo rizí mm -hmm. s, s kolegy z Beat Saberu, z uh, Beat Games tedy, s těmi spoluzakladateli, tak uh, jak jste se vlastně rozešli, jak, jak na tom jste teď? Protože já jsem slyšel různé zprávy. Jo, rumory jsou různý, ale, ale, ale já si myslím, že jsme se rozešli úplně v pohodě. Ani ví, že já jsem uh, akcelerátor a že já potřebuji pořád uh, tvořit další věci. Hmm. A taky ví, že jsem říkal hodněkrát, že když bude Seibro ve stavu, kdy si myslím, že už uh, bude mít lidi, kteří budou schopni odbavit ty věci, které jsem tam řešil já, a budu to dělat třeba ještě líp než já, tak ne není důvod, proč já bych tam zůstával. A právě já jsem tam nahéroval úplně uh, skvělého člověka, který právě za mě teď řeší hudební kolaborace. A Právě jsme se potkali v Blizzardu si dávno, Jíji. takže to je taky jako full circle, že ten člověk přiletěl právě z Ameriky a pomáhal. Ty dělal thrillery pro Star Starcraft mimo jiné a takové věci, že jo? A World of Warcraft a jasně, jasně. Overwatch a tak. Takže úplně to je taky jako story sama o sobě. Takže pro mě už to bylo, takže já jsem chtěl začít tvořit další věci, a když jsi ne, součástí korporace, tak už zase nemůžeš jako tvořit věci, které by si sám chtěl, takže pro mě byl jasný, jasný next step odejít. Mm -hmm a všichni to přijeli dobře a jste kamarádi. A myslím, že jo. To si musíš zeptat Honze. <laughs> Nebo Vlada. <laughs> no vy jste pak uh, ty beat games tady v nějaké v nějaký fázi prodali uh, Facebooku, respektive metě. Mm -hmm. uh, mluvilo se o tom, že to je za 100 milionů uh, dolarů, ty si pak, myslím, říkal, že, že to bylo výrazně víc peněz. Uh, chápu, že tu přesnou částku se o tebe asi nedozvíme, protože já se ani nemůžeš říct. Mm -mm. Uh, nicméně to bylo poměrně hodně peněz, každopádně. Je to něco, co uh, člověku prostě změní život? Jak to Ty jsi říkal, že peníze neřešíš, že, že, to je prostředek pro to, abys mohl něco dělat, abys mohl tvořit. Zároveň, uh, když se to takhle stane? Já myslím, že to, že jako bych lachal, bych řekl, že by mi to nezměnilo život, 100% mi to život změnilo. A myslím si, že to změnilo život jako spoustu lidem, ale uh, já nevím, jakože jediný, co jsem si fakt řekl, nebo co jsem si slíbil potom, když jsme to prodali, tak uh, to je, že cokoliv budu dělat v budoucnu, tak už musí mít fakt nějakým způsobem přesah. Uh, mm. Protože je pak jako nesmysl dělat věci, které, Jakože kdyby si tvořil biznis pro to, aby si vytvořil další biznis tak jako what's the point, jakože k čemu vlastně to je. Když ale tvoříš něco, co může mít třeba nějaký pozitivní impact, tak pak už jako já si dokážu odůvodnit, že dává smysl zazdávat jako 15 hodin denně do nějakého projektu, hmm. který snad třeba může i v něčem jako pomoct nebo má aspoň nějaký takový ten twist, který fakt může, může k něčemu a uh, jako v společnosti jako takový. Uh, a samozřejmě s tím pak jde ruku v ruce ten biznis, protože většinou pak v té firmě jsou další lidi, kteří ty musí živit, aby se tohle to dělalo. Takže já mám jako tendenci pořád budovat dál, ale už, jako jsem si říkal, že nebudu prostě dělat věci jenom kvůli uh, penězům. A právě proto třeba i investování jako takový, tak uh, při vlastně, po té akvizici, tak mě kontaktovali snad všechny bankéři v České republice a navrhovali mi nějaký portfolia, kdo si, co si. A, uh, já jsem si říkal, že vlastně mi přijde úplně jako ujetý jako svěřit všechny své peníze nějakým lidem, který vlastně ty neznáš a oni mm -hmm. ti jako říkají tady, že vydělají kdo si, co si. A tak já jsem vlastně si řekl, že na to kašlu, že se naučím, jak se investuje, nebo vlastně pochopím celý ten market, jak to funguje. No, ale v tuhle tu chvíli, když si myslím, že už po těch letech jsem trochu pochopil, jak ten market funguje, nebo jak funguje investování, nebo jak fungují akciové trhy a všechny tyhle věci, tak si jak říkám, že to vlastně je dost velká nuda a že právě v tom nevidím ten, jako ten twist, hmm. že, jako, že kdybych, jako teď bych asi se mohl zavřít a začít tradovat a dělat všechny tyhle věci, nebo prostě minimálně nakoupit nějaký S&P 500 a žít z toho po, po generace, ale a, já v tom prostě nevidím. Že, že ten čas, který bych mohl jako strávit tady na té planetě, může být využitej mnohem líp prostě. Takže to je to, co já myslím tím twistem, že každý ten projekt, který bych chtěl do budoucna dělat, už musí mít nějaký to plus prostě. Mm -hmm. No ale ty mezi tím můžeš ty prachy někam dát a oni tam můžou dát další prachy a ty můžeš no, dát více a více lepších věcí, že No jo? právě, a tak to je přesně tak, ale určitě to nebude něco, co já bych jsem dělal jako... Jako své na, na práci? Ano, přesně tak, no. A to jsi zvažoval, že bys dělal? Nebo pochopil jsem to správně, že nějak... Já jsem chvíle, zvažoval, zvažoval, že bys... každou možnost na světě, myslím. Už <laughs> jsem zvažoval, že by jsem dělal v kavárně, protože mě začalo bavit dělat latte art. <laughs> a to, a jsem si říkal, že... Takže ty jsi byl chvíli takový ten... Uh, milionář, miliardář možná, uh, který prostě hledá svoje životní naplnění. Já si myslím, že je vlastně strašně zdravý tohle dělat, i když nejsi milionář ani miliardář, je vlastně mít pořád takovej, Uh, mít v hlavě toho brouka, jakože jestli to, co děláš, je správně a jestli nemůžeš dělat něco, co je jako, kde bys mohl být víc užitečný. Hmm. A pak je právě super, že se vždycky vrátím k té hudbě, tam mi vždycky řekne, vymyšlíš blbosti prostě a pak zase jako pokračuju. Takže já mám jako furt takovýhle ten cycle, že se, že se snažím kalibrovat to, abych fakt nevymyšlel úplně blbosti. Uh, což se může klidně stát, hmm. ale uh, zase vždycky se jako mám něco, co mi vrátí zpátky na zem a nebo aspoň ten to místo, odkud odjedu. Uh, je to pro mě hrozně prospěšné, že to vlastně nedělám proto, jakože to nedělám ve chvíli, kdy bych měl pocit, že jako nevím, co mám dělat, ale spíš to dělám preventivně, no, abych si vždycky jako zjišťoval, jestli nejdu nějakým špatným směrem. Um. Ty už si vlastně říkal, proč si odešel z toho Beat Saberu, tak trochu, nebo z Beat Games, říkal jsi, že už se tam asi přestal být úplně, úplně nápomocný a tvoje, uh, už jsi se trošku viděl někde jinde a proto si odešel. Já si nemyslím, že bych tam přestal být nápomocný, ale z mýho pohledu uh, jsem měl pocit, že ta value, kterou bych mohl přinést někde jinde, je vyšší, než kterou dělám Beat um, A jaký to bylo pracovat pro metu vlastně? <laughs> jako, jako pro ten cel, celý moloch, řekněme já jsem si vždycky říkal, že bych jsem chtěl hrozně si vyzkoušet pracovat v korporátu. A, a, a to a ne. A ne, už jako, nikdy víc. A to ne z důvodu, že by jsem jako kvůli nějakým výhodám, ale právě, že mě zajímal ta infrastruktura, protože a, mě vlastně jako kdyby se nedej bože stalo, že bych vytvořil z nějakou firmu, která by se musela stát korporátem kvůli tomu, aby jako udržovala něco, co je jako obrovskýho tak uh, mě zajímalo vlastně ty procesy, proč jsou nastaven tak, jak jsou, proč zaměstnanci mají takový, uh, proč je 15 prostě levelů a proč nemůžeš jít rovnou hmm. jako k šéfovi a teda. A tohle bylo fakt skvělý na tomto poznat, já si myslím, že Meta konkrétně má ten tu korporátní strukturu jako takovou fakt vymakanou úplně do jako nejmenšího detailu a což je pro mě frustrující, protože já nejsem úplně korporátní typ, ale bylo super to vidět a, a bylo super vlastně tím, že my jsme, nebo Beat Saber je dneška největší hra ve virtuální realitě, mm -hmm. tak my jsme fakt uh, jednali s vedením o uh, jakoby mety o spoustě věcí a právě bylo fajn se dostat. Nebo jakože ne se dostat, ale vyloženě jako komunikovat nebo řešit ty strategické věci s tou špičkou, takže já jsem fakt jako mohl porovnat, jak, jak, jak to celý funguje. Mm. A mám teď jako spoustu nápadů, kdybych něco takového třeba v budoucnu musel vytvořit, tak už vím, jak bych to vytvořil, aby to... Jako tu korporátní strukturu, myslíš? No, no, no. Aby to mohlo fungovat třeba mm. ještě mnohem líp, než to funguje teď. No. <laughs> hmm. Takže to ti dalo zase takový vhled do uh, něčeho jiného a zase tě to někam posunulo, chápu to Já si myslím, že vlastně je, je důležitý, nebo pro mě fakt tohle bylo důležitý na pochopení, jak fungují velké firmy a proč fungují takhle. Protože je spoustu lidí, když jako potkáš někoho uh, na pivu, tak všichni říkají, že to je strašný prostě korporát a já s tím úplně souhlasím, ale teď jako já už chápu, proč. To tak je a, a mám už teď hled do toho, jak by to teoreticky šlo udělat líp, protože už máš jako to why. A jak by to šlo udělat líp? Na no, to není zase jedna odpověď. <laughs> pro každou, pro každou, uh, pro každý use case, uh, to musí být nastaveno jinak, právě proto je strašně hmm. těžký vlastně ten, tu korporátní strukturu udělat tak, aby fungovala na spoustu věcí. Jednu věc, co jsem zjistil stoprocentně, je, že korporáty nejsou udělané pro inovaci, hmm ale pro udržování. Takže když prostě máš Google, tak nebo i Meta, tak ta struktura jako taková je udělaná, že produkt, který funguje, proto oni dostávají inovaci tím, že kupují firmy, které jsou inovativní, ale pak ji dokážou vzít a na další dekádu ji dokážou udržovat tak, aby byla profitabilní, aby tam všechno fungovalo, aby se všechno platilo nejlíp včas a teda. Když, to, když ty jsi startup, tak ty stoprocentně se soustředíš nebo měl bys na inovaci, aby vlastně si vytvořil produkt, který je hmm. fakt silný, ale pak je strašně těžký jako držet v hlavě i to, že musíš všem platit včas, což jako děláš, ale prostě zabírá ti to strašně času, kterou ty bys jako startup mohl investovat do právě inovace. Hmm. Takže proto pak je zase, to je ten úplně jako ten rozdíl, a já si myslím, že to je nějak jako skloubit. Takže to pak třeba by šlo udělat líp. No a když uh, ty jsi ten startup, respektive když vy jste byli ten startup, mm -hmm. um, tak co bylo klíčové pro to, aby se vám povedlo uh, to prostě v ten právě čas prodat? Uh, myslím, myslím, že jsme byli hodně laky. <laughs> tak já myslím, že připustit, že štěstí je velký faktor no, vlastně přičtě, v tom všem. Je... Jakože kdo nepřipustí, že měl v životě nebo měla v životě štěstí, tak jako já jsem teď čet taky hodně filozofických knížek a, a jako myslím si, že lak like, tam hraje hodně velkou roli ve spoustě věcí, co se děje, ale uh, my jsme prostě měli štěstí v tom, že jsme byli ve správný čas, na správném místě, ve správnou jako dobu, no, ve správný hmm. čas. A uh, pro nás právě dávalo smysl spojit se s někým, kdo tu virtuální realitu myslí vážně, právě protože my jsme potřebovali pomoct tu infrastrukturou tím, že jsme museli platit royalties z těch music packů mm. a s tím, že každý music pack měl třeba 10 nebo i 20 jako entit, kterými jsme museli platit, tak samozřejmě s víc music packama najednou musíš platit víc entitám a už to začalo být ta křivka šla takhle nahoru a s deseti členem týmu, kde osm lidí jsou inženýři, jsem si říkal, oh shit, prostě nemáme šanci jako odbavit, tak a nebyli jsme schopni najímat tak rychle lidi, nebo dobrý lidi. Takže pro nás vyložení jediný, jediná cesta vpřed byla, že uděláme nějakou kolaboraci s někým, kdo už tu infrastrukturu má vyřešenou. A právě ta meta byla úplně jakoby nejlepší a do dneška si myslím, že to bylo jako nejlepší, co jsme mohli udělat. Že hmm. oni fakt myslí tu virtuální realitu vážně, dávají do toho obrovský prostředky, jsou lídr na trhu v tom směru a mají kompletně vybavenou tu infrastrukturu, takže my jsme jim vlastně mohli vzít celý ten jakoby tu naši infrastrukturu a oni jenom řekli, jo, jo, tady je armáda právníků, armáda účetních, armáda toho a vy se starajte o produkt. No a dá se tohleto zobecnit na nějakou radu, řekněme, když má někdo startup, tak ten pravý čas prodat je právě v tu chvíli, kdy už to prostě nezvládá, nebo, nebo kdy přijde ta dobrá nabídka, nebo jak to je? A ty si musíš říct, jestli uh, to je to, co vůbec ty chceš, tu akvizici. Protože mm. jsou, jsou lidi nebo jsou startupy, který, pro který by dávalo smysl zpomalit, a říct si, uh, vyřešíme teď backend prostě té operativy a nechcem být quiet, protože nám to vlastně nic nepřinese. V našem případě uh, to dávalo smysl, protože uh, my jsme nechtěli trávit čas, aby jsme se stali manažerama. Ani hmm. tím, aby jsme řešili účetní nebo tyhle ty věci. Nás zajímal 100% produkt a udělat ho nejlíp, jak dokážeme. A tudíž nám dávalo smysl outsourcovat kompletně ten backend někomu, kdo už to má vyřešené, má to taky vyřešené nejlíp. Takže to fakt záleží od, od toho, co ty o ty svojí firmy vlastně chceš. A není na to jed, jako jednoduchá odpověď, protože právě uh, firmy, které by si to vyřešili sami, tak zase můžou si tu firmu nechat a třeba za tři mm -hmm. roky už mají 15 krát větší valuaci. Mm -hmm. A nebo už neexistují, protože by nebyli schopni to celý odbavit. Takže to fakt je hrozně, hrozně to záleží na tom, co ty potom chceš. Po té firmě. A štěstí. A štěstí samozřejmě. No, ty když teď investuješ do různých startupů nebo prostě malých firm, akcelerátor, jak říkáš, hmm. tak uh, hodně investuješ v Česku, že jo? Nebo v podstatě jenom v Česku. Hmm, ne jenom, Celosvětově. Celosvětově, ale hodně v Česku. Proč třeba ne v USA? Nebo tam taky? A v USA teď investuju hlavně. A je, to, je, to, je to v tom Česku uh, složitější v něčem? Uh, no hlavní důvod, proč já teď už neinvestuju skoro v Česku, je uh, legislativa a vlastně jako lepší se to, ale já vlastně na začátku, pochopitelně jsem byl absolutně naivní o tom, jak uh, investování tady v Česku funguje, hmm. uh, protože ještě předtím jsem investoval do pár startupů v Americe a tam vlastně tak, jak to funguje, je, že se domluvíš s founderem a řekneš líbí se mi, co děláš, oni řeknou, to je skvělý, tady ti pošlem kontrakt a, a pošli nám, co chceš. Ty mi pošleš, co chceš a najednou ti přijde login do nějaký apky a tam dostaneš za ten investment nějaký share. Všechno je online, všechno je digitální a všechno je vyřešen za pět minut. Ale tady jsme museli najmout tým právníků s tím, že ještě jsem jako investoval s dalšíma lidma z celého světa, tak vlastně ty lidi museli chodit na ambasádu v Americe, na českou ambasádu, aby ověřili podpisy, prostě, aby jsme byli součástí uh, kmenových listů a tyhle věci. Když pak s tebou investují lidi z Hongkongu, z Ameriky, a ty musí říkat, jako jsou absolutně busy. ty musí říkat, sorry, musíš na ambasádu podepsat nějaký kmenový list, prostě. To je úplně jako insane. A uh, samozřejmě to jako nikdo nechtěl dělat, že jo. A, a tak jako, když to vidíš, kolik o kolik jako miliard Česko přichází jen díky tomu, že vlastně je, ten stát nejde naproti tomu, aby sem tek ten zahraniční kapitál, mm. to je prostě pro mě šukující a, a já nemám ambice jít do politiky, nemám ambice jako tyhle věci uh, řešit, když vyloženě tam nejsem zákonodárce nebo nerozumím právu, tak jediné, co já můžu dělat, je, že všem o tom řeknu, že je to na nic a, budu čekat, anebo budu podporovat lidi, kteří to budou chtít změnit, ale v tuhle chvíli já fakt nemůžu trávit svůj veškerý čas tím, hmm. abych. Jako, Takže to obecně. je byrokracie, je to nějaký nastavení systému obecně? V tuhle chvíli, jo. Jakože teď třeba už se pár věcí jde podepsat jako přes DocuSign, že ti pošlou prostě jakou smlouvu, aspoň to podepíšeš online, ale když vyloženě měníš základní strukturu firmy, SRO čeká v Česku, tak si nemyslím, že to ještě jde udělat jako přes DocuSign, že pořád tam musíš jako to chodit ne, no. někam na ověření podpisů a všechny tyhle věci a jak tohle uděláš, když máš mm. lidi z celého světa, který vlastně budou najednou jednatelé třeba, nebo ani nemusí být jednatelé, budou mít třeba větší podíl v té firmě. Prostě nejde a v Americe, tam jako, tam je to nastaven, tak, že prostě za dvě minuty je všechno vyřešeno. A tohle to vážně něco, co při, kvůli čemu přichází Česko o, o miliardy, desítky miliard, nevím, prostě velké peníze. Já ti nemůžu říct přesný číslo, no ještě, já jsem nedělal výzkum a nechci tady... Ale nebo máš to... možná osobní zkušenost? Jo, určitě, jakože jen z mý osobní zkušenosti určitě o desítky milionů a miliony dolarů přichází Česko jen díky tomuhle. Protože třeba já fakt teď nechci jmenovat nikoho, ale vím, že my, my uh, jako s našimi investicami, tak uh, třeba lidi z Hongkongu nebo z Ameriky, tak je fakt zajímá Střed Evropy. Hmm. A Právě se mě ptají, co je tady zajímavého, prostě do čeho by mohli investovat. Tak já jim říkám nějaký projekty, do kterých já investuju, nebo co mi přijde zajímavý. no ale pak musím dodat, hele, jako má to tady takový jako jeden háček. A oni vždycky říkám, že už prostě, jakože pak vždycky pochopí, hmm. proč jako je, není tady tolik uh, lidí, který jako investují napřímo, anebo že jsou tu vyloženy nějaký fondy, který jsou ochotní podstoupit tímhle s tím jako mm. šitem, a, ale myslím si, že je to škoda. No, že. To... A máš pocit, že se něco mění? Nebo jako, Já vím, že jsi říkal, že se to trošku zlepšuje, zároveň nevím, jestli třeba politici dostatečně uh, tematizují tohleto všechno a, a snaží se, jestli na tom vůbec lidem záleží. To já nedokážu zodpovědět. Já, já vím, že... Pro mě investování do startupů je taková forma filantropie. Já vůbec jako neočekávám, že bych na tom něco viděl. ale pro mě je důležitý podpořit startupy, které si myslím, že jsou prospěšné uh, v nějakém rozvoji. Uh, a proto já, když investuju, tak ne, ne, neinvestuju do toho peníze, který, neinvestuju tolik, aby mě bolelo, že to ztratím prostě. Ale Jestli to zajímá lidi, že jestli to zajímá tady nějakýho uh, frantu, který dělá někde v samoobsluze, tak samozřejmě, že ho to asi nebude zajímat, že nám obrovský fond nebude investovat do Čech. Spíš, já mám pocit, že se z toho stává téma pomalu a že ty politici si to uvědomují. Zároveň je otázka, jestli. Uh jestli vůbec žijeme v zemi, kde se dá tohle to nějak jako relativně rychle změnit. Já mám totiž pocit, že ne, že se vlastně o to bavíme už jako roky, možná desítky ono, let. No tohle je totiž strašně těžký, protože my se o tom jenom bavíme a mm. neexistuje ta druhá strana mince, kdy vyloženě ty víš, že tolik, ne, není to číslo, který mm. by tady svítilo a, a řeklo, Počítadlo u už Přesně, zisku. To, že jako ty ví, že to, že tady Tesla nepostaví gigafaktory, mm. tak bude stát Česko tolik, nějak, nějaký číslo. Ale ty nemáš tu paralelní realitu, kdy najednou vidíš ten svět, kdy ta Tesla tady stojí mm. a kolik najednou to zaměstná lidí, kolik prostě stát z toho dostane a hlavně kolik lidem to změní život. Ty prostě tohle nevidíš a dokud tohle nevidíš a ty lidi jako nemají, pod, neuvidí ten svůj jako osud číslo dvě, mm. který fakt na ně má impact, tak samozřejmě, že ty lidi jako do toho prostě nepůjdou. Takže. No a ty jsi zmiňoval už na začátku, když jsme se dostali uh, deep, že pro tebe to je hodně ovracení. Je to hodně o tom hledání nějakého jako smyslu v tom, v těch penězích a v tom, co, co hledáš. Jak si teda pak vybíráš ty ty startupy a ty investice? Uh, tak pro mě je to ovracení, protože já mám fakt pocit, že mám štěstí v životě a, a, a to nemyslím tak jako, že nějak jako, jak říkám, nemám tendenci do politiky, takže jako fakt mám pocit, že mám v životě štěstí. Hmm. A ten způsob, jak, jim, jako, jak si vy, vybírám ty projekty je tak, že jsou to projekty, které si myslím, že můžou mít fakt jako pozitivní dopad na buď budoucnost nebo na to, co řešíme teď. A, a to je vlastně celý. A proto jako ani mi není, tak, není pro mě tak zásadní uh, dbát na tom, abych jako na všem musel vydělat peníze, mm. protože tohle je pro mě mnohem důležitější aspekt. Už jen tím, že já docela dost času trávím v Americe, tak naprosto sobecky se chci vrátit se do těch Čech, do kterých já se sám budu těšit. A potom jako se nechci těšit do Čech. A těšíš se teď? <laughs> A ještě, ještě ne? <laughs> jo, tak jak Česko je úplně skvělá země, ale hmm. spíš ty služby, které tady máme, uh, ještě nejsou na úrovni, kde by mohly být. A myslím si, že třeba pohostinství nebo takhle jde strašně nahoru, hmm. ale pak třeba služby na úřadech nebo prostě takové ty věci, s kterými asi potýkáš, to, že přijdeš doktoru a, a, tam ti pomalu všichni vynadají za to, že tam vůbec jako přijdeš. Teď nebudeme mluvit o tom, že naše zdravotnictví je v porovnání se světem úplně jako skvělý, hmm. ale ten servis, nebo který tam dostaneš, tak je jako občas šílený, hmm. což jako má svůj důvod prostě, že ty lidi fakt tam třeba jsou vyhořený nebo to a to já vůbec nechci komentovat, a do toho vůbec nevidím, ale jako jenom řeším, že ten pak když sem přijedeš, tak i tady jsem šel teď po ulici sem a lidi se na mě koukali, jak kdyby mě chtěli zabít. Prostě. A to jsem. Já, já nevím, co jsem jako udělal. Ale když jdeš v Americe po ulici, hmm. tak tam se s tebou lidi zapovídají u semaforu, baví se absolutně o ničem, ale aspoň to máš hmm. dobrý pocit a, a zlepší ti to den. No a V té Americe teď, kde trávíš většinu toho času, jak jsi říkal, investuješ hlavně tam. A, ale zároveň já vím, že ty tam měl rozdílet nový projekt svůj, hmm. který se měl věnovat hudbě, jestli se nepletu, nebo mohl. Jak to s ním vypadá? No, uh, vypadá. <laughs> ale to je všechno v té developmentu. Já rozjíždím několik projektů, mm -hmm. takže uh, uvidíme, co se chytne a uvidíme, co, co dopadne. Co, co, co se nějakým způsobem vyvine. Každopádně, já se budu zase vracet k hudbě. <laughs> Jeden z nich ale měl být něco jako alternativa jak ke Spotify, ne? A uh... to už není. <laughs> To já vůbec o tom nemůžu ještě mluvit. O tom mluvit. Ne, ne, ne. To mě začíná strašně zajímá, protože to, jak se Spotify chová k umělcům, to je velký téma, že jo. Mm. kolik jim dává peněz, jak funguje, teď on propouštějí, jak moc, jak moc vlastně celý ten model je funkční, tak ta alternativa by mě vlastně hodně zajímala. Jak, jak, jako teoreticky by to vlastně mohlo vypadat? <laughs> nemůžu říct. <laughs> já, hele, já nebudu jako popisovat, jako pro mě nemá smysl o tom teď mluvit, protože mě by to jako nutilo co nejdřív jako něco vydat a pro mě je důležité to udělat pořádně a hmm. pak se uvidí prostě, jakým způsobem se to chytne. Každopádně hudební industrie, a to je, co mě fakt hodně dal být Saber, že tím, jak jsme spolupracovali fakt s největšíma artistama na světě a vlastně uh, s tím, že jsme s nimi dělali přímý kolaborace, tak jsme i od nich licencovali hudbu právě do té hry tak jsem pochopil nebo viděl vlastně, jakým způsobem funguje ta hudební industrie, jak je to zastaralý, že vlastně ty práva jako takový jsou nastavený uh, už skoro 100 let prostě a, a moc se tam toho nezměnilo a je strašně těžký to změnit, protože uh, máš tam strašně moc vlastníků, je tam stra strašně věcí, které prostě jsou na sebe navázen a ty velký uh, hráči nemají úplně důvod ty věci měnit, protože v tuhle chvíli jsou nakloněny v jejich prospěch, mm -hmm. takže uh, to si myslím, že taky to vidím teď, jako, nebo viděl jsem z první řady, jak tohle to funguje. Myslím si, že uh, proto ani taky o tom nechci mluvit, je, že já sám potřebuji nejdřív zjistit, kde jsou ty pootevřený dvířka, kudy ty můžeš jako vejít a začít tam měnit ty věci, aby to mohlo třeba impactovat celý ten sektor. A to je, to může trvat klidně 10 let. Mm -hmm. Ale bude pro mě strašně důležitý, aby se to jednou stalo. No, tak se, na to, uh, tak se na to budeme těšit. Tady máš tu kens uh, z což je uh, něco, čemu se taky věnuješ vedle toho, vedle toho všeho. Tak uh, taky to je nějaký vracení. Nebo vlastně proč investice do uh, prostě uh, ochucení minerálky. Něco takového to je. Uh, musí to působit strašně divně, co? Jakože něco takového dělám. <laughs> já nevím. Musí <laughs> Ale... být trochu excentricky, řekněme. Excentricky. <laughs> to mě, mě to strašně jako zajímá vlastně, jak, jak to vypadá zvenku, protože uh, z mého pohledu uh, já jsem si to udělal fakt pro sebe, uh, protože tím, jak když jsem tady v Česku, A tak... v tom je to, to je, ta excentricita. Jo? <laughs> já nevím. nevím. Uh, Přečteme si v komentářích možná. Jo, okay. <laughs> já, já mám na tebe jednu otázku. Uh, co si myslíš, že je příčina, číslo jedna příčina celosvětové obezity? Slazit uh, nápoje to budou možná? Přesně tak. Hmm. Chápu, uh, chápu. Uh, tak to je to plus tam. Uh, mm. Ale na druhou stranu, to, co je jako pro mě důležité a proč já jsem si to jako udělal, je, že já třeba jsem na sobě sám zjistil, že když jako hodně pracuju, tak když si dám čokoládu třeba nebo něco fakt sladkého, tak máš těch 10 minut, který ti jako nakopne, ale pak máš tu hodinu, kde jsi unavený a potřebuješ ten další snack. Podle mě, nebo já nejsem doktor nebo někdo, ale vidím, že moji kamarádi to mají stejně. No ale právě, když piješ něco, co není slazeného, tak že si furt takový jako lince a, a hmm. já jsem pak strašně produktivní. A já jsem strašně si chtěl udělat něco, co, jako já sám bych si chtěl pít, ve smyslu, že to má dobrou vodu, jakože ne někde tady z rybníka, prostě, ale fakt jako vodu, kterou, která mě samotnou chutná. A něco, co u čeho nemusíš trávit čas u přípravy, že to prostě vezmeš z ledničky, je to v jako hliníku a prostě můžeš si to pít kdykoliv. Takže, no, a tak se to stalo, protože já jsem tady nenašel alternativu, která by mě chutnala. Takže mm. to je, jakože. Teď už můžu přijít do restaurace a dát si to tam, aniž bych si musel dávat jenom vodu, prostě, nebo to. Ale to tam musí mít, nebo to musí donést. Uh, no, a uh, teď už to tam ale bude. Už už máme tady distribuce docela hezky rozvětý, takže už to je na uh, hodně místech. Um, co ještě dalšího si pro sebe takhle uděláš? <laughs> uh, co bude potřeba. My jsme se bavili před, před rozhovorem o uh, elektrovozech, mm -hmm. o, o Tesla, o Porsche Taycan, což je, uh, což jsou takové dvě značky, mezi kterými ty uh, přecházíš nebo něco podobného. Uh, a ty si zmiňoval, že uh, nemoc toho Porsche je, že má špatný software. Mm -hmm. Platí to takhle obecně pro ty automobilky? Nebo je to, je to ten zásadní problém, proč si ty lidi kupují ty Tesly? Uh, já si myslím jakože lidi si kupují Tesly z různých důvodů, a já zase nejsem analytik v tomhle ale myslím si, že Tesla fakt, dokázala fakt skombinovat ten hardware a software ve, ve, smyslu, který je jakoby cool, hmm. anebo aspoň který byl nebo je veřejností takhle vnímaný. A ten důvod, proč já mám Taycana a switchnul jsem právě z Tesly, je ten, že mě fakt zajímal ten hardware, jak, jako, protože lidi, kteří většinou mají jenom Teslu, tak nemůžu, a je to jejich první auto, tak nemůžou být moc objektivní, protože vlastně tak nějak jako zažili jen tu Teslu a já jsem právě chtěl zažít ten přesný pravý opak, kde je 100% důklad, jako důraz skladený na ten hardware. Hmm. A tak teď už jako můžu porovnat, co je vlastně jako lepší a to a je fakt jako jasný, že Tesla nemá úplně tak skvělý ten hardware, ale má skvělý software. A Taycan má úplně skvělý hardware, ale fakt úplně není software. Takže to, a já si myslím, že právě Tesla hodně, hodně jde blízko k tomu, aby vybalancoval ten hardware hmm. a software. Takže na to jsem fakt zvědavý, Hmm. Uh, mimochodem, když si říkáš, že, že uh, žiješ teď hodně v, v Americe, tak teď hodně se mluví o tom, jak, uh, jak vypadají ulice v Los Angeles mm -hmm. a v San Francisku a podobně, jak je uh, tam nárůst kriminality, jak tam díky fentanylu jedným drogám je hodně lidí venku, bezdomovců a tak dále. Mm -hmm. Vnímáš tohle ten problém, že ta situace trošku zhoršuje? Jo. A hlavně místní to vnímají. Jakože právě proto říkám, že strašně dobrý se sem vracet a, a v Česku je v tom vlastně super, že jako určitě máme spoustu problémů, ale jakože cítíš se tady fakt bezpečně. V Americe já už mám lehce problém chodit večer ven, nebo běžně s mojí rodinou, tak už jako už jsem hodně ostražitý, když prostě je tma, tak už tak jako koukám, kdo na nás tam vyskočí. Takže v tomhle je to blbý na druhou stranu. Pořád je to tak, že lidi, kteří fakt jsou, mají obrovský drive a ta industry, která uh, jak entertainment, tak vlastně jakoukoliv industry si vymyslíš, tak v té Americe má nějakým způsobem buď headquarters nebo jako nějaký, nějaký ten vývojový hub. Hmm. Takže pořád je to tak, že tahle Amerika v tomhle extrémně dominuje. A mně se strašně líbí být uh, mezi tímhle s těma lidmi, protože uh, Vlastně mě, mě to jako nějakým způsobem dobí, když uh, můžu s těma lidma se bavit a brainstormovat a vymýšlet prostě, co bude dál. Takže uh, proto mě ta Amerika hrozně baví v tomhle mm. tom. ale jako já tam nejsem kvůli tomu, že je tam hezký sluníčko, nebo jsou tam palmy, nebo prostě tohle pro mě není moc důležitý. No. A když se bavíme o tom, co bude dál, uh, a předtím jsme se bavili o té další věci, tak mm. uh, mě to uměla inteligence? Ty jsi <laughs> před nějakou dobou říkal, uh, že to je bagr na těžkou práci, Uh, to pořád platí? Jo, stoprocentně no. Já jako, já si myslím, že kdokoliv dneska poslouchá tenhle náš podcast, tak um, za pár let bude používat umělou inteligenci, aniž by o tom věděl nebo věděla. Prostě jako, že to bude součástí všech životů. Hmm. A já si, jako já už to neberu tak, že protože když mi přesně někdo pošle nějaký pitch deck na investice, tak první, co tam uvidí, že je AI a já už jsem na to extrémně alergický, protože teď už neexistuje startup, když vyloženě nechceš jako vymýšlet nový beton a betonovat hmm. něco na ulici, tak není startup, který by jako nepoužíval to AI. Takže já spíš už hledám ty startupy, který ti prezentují Třeba software nebo vývoj, a nemají tam ani jednou to slovo AI, ale je úplně jasný, že celý je to postaven na tom. Mm -hmm. Takže to si myslím, že teď se docela začíná lámat, protože teď už jako není snad člověk v industrii, nebo prostě není člověk, který by nebral to AI jako budoucnost. A, a teď už je jenom otázka, co ty jako s tím dokážeš udělat a jak moc si budeš dávat pozor mm -hmm. na to, aby to bylo safe. No, safe, boj se? Nebo obáváš se těch možných rizik? Tak ty rizika jsou úplně jasný a myslím si, že stejně tak, jak to AI bude powerful, tak stejně tak bude nebezpečný. Budou lidi, kteří to budou zneužívat, fake news budou šílený a mm -hmm. z toho mm -hmm. mám velký strach. Jakože, no do toho se nebudeme radši ani pouštit do tohle téma, ale myslím si, že my, jako až nám bude 70 třeba, extrémně těžký poznat, co je reálný no, a co ne. To fakt, jako z toho já sám mám obavy, že mm. jestli nebudeš vyloženě nalepený na zdroj informace, tak ty už ani nebudeš pak schopný poznat se zdroj tý informace a jestli ten zdroj vlastně je real, nebo jako, že to bude docela... je uh, to zajímavý, no. Tak tak že... Vždy, že to je uh, prostor pro investici nějak tohleto. Uh, Vyřešit, by se to nedělo možná, nebo něco uh, takového. Určitě na tom dělá spoustu lidí už teď. Jo, no, jako... nebo, nebo spíš na tom opaku možná, ne? Jako... Na, já... tom, na tom 100% taky. <laughs> no. já myslím si, že no, já... jakože právě v tuhle chvíli uh, si myslím, že mladí lidi třeba, kteří by chtěli rozjet startup, mají úplně je možné, že se bude o tomhle tom, o téhle době jednou psát v knížkách jako Zlatý věk, kdy mělo smysl něco rozjet. Hmm. Protože a je možné, že třeba příští rok nebude úplně nejlepší ekonomická situace, ale ty možnosti, které teď jsou, já to přijde, že teď máme najednou čistý papír, že všechno, co teď existuje, když někdo říká, že už není co vymyslet, tak to nemůže být víc nepravda, protože hmm. v tuhle chvíli to je, jak kdyby někdo položil čistý papír na stůl a řekl, všechno, co teď existuje, tak teď můžu udělat desetkrát líp díky AI tak může začít a může začít úplně ve všech směrech. To je to, já určitě za, můj, za, mý, za mýho života, ale jsem tady 35 let, jsem nic takového nezažil a nevím kolik dekád předtím, jakože myslím, že internet změnil tohle to docela razentně, ale AI to ještě posouvá na next level. Hmm. Takže ty fakt teď můžeš vymyslet, ty můžeš mít svého avatara, takže ty nemusíš chodit do studia, že jo. Musím, a... musím. <laughs> Právě, že pak můžeš natočit 70 vlogů denně, že jo, a to, jakože no to, možností... Tohle je ale přece scary, kde pak je, jako je tam ten člověk? No a teď je to otázka, jako je, je to, může to být scary na druhou stranu, ty může být pak schopný odbovat všechny world news, Hmm. S, tím, že ty nemusíš sedět pořád ve studiu, že? Uh, radši, za, radši, to zastavíme, <laughs> protože tady, tady jdeme špatným směrem, mám pocit. Pro mě. Um... No právě, že naopak. to se pak pobaví. <laughs> tak děkuji za rozhovor. A co ti daří? Ti, budeme se těšit na to, co vymyslíš. <laughs> Díky.